Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Far Cry New Dawn. No a plán dnešní epizody je takovej, odemknout si elitní zbraně. Na to bude potřeba teda hromada líhu, takže se jdeme podívat na nějaký nepřátelský základny. Tadyhle máme hnedka jednu, jdeme na ně. Tak fajn, mám tady teda novou zbraň, tady tuhle tu pistoli. Uvidíme, jak bude fungovat. Tak, poplach už je na cestě. No, tohle to bude dobrá mrcha. Sakra, dívejte se na to, jak je to likviduje. Akorát teda ten zásobník, no, na to si budu muset dávat pozor, ale jinak. Kruci, jinak to bude celkem slušný, bych řekl. Tak jo. Tak, co ty tady? No, vydá. A tohle to by bylo. Teďka ještě ti ostatní. Tak jo, tahle mi dala pěkně přes držku. Tak, vydá. Tohle to by bylo, jdeme se schovat někde za tady tohleto dřevo a už nemáme úplně moc životů, kruci. Tohle to není moc dobrý. Tak jo, tohle to není úplně dobrý, ale myslím si, že to nějakou střílíme nakonec. Alespoň v to teda věřím. Tak, dobrý. Životu úplně moc nemáme, ale budeme se muset snažit zůstat ještě chvíli naživu. Ještě je tady totiž někdo, kdo nás chce sejmout. Výzva dokončená. Tak, fajn. Ještě tady tenhle ten elitní kruci. No. Tak na tohle budeme potřebovat C4 rozhodně. Tak jo, kde je sakra? Tak chytej. No vydá. Tak jo, vypadá to, že ten je fakt spolkl. Vypadá to sakra, že ten tu C4 snad chytil do ruky, kruci. No, dobře. Tak jo, jdeme rovnou na další základnu, která je tadyhle. A myslím si, že potom by už to mělo tak nějak stačit, že jo? Měli bychom mít dostatek líhu potom. Já se tady jenom dobiju munici pro jistotu. A potom bychom měli mít dostatek líhu na ty elitní zbraně, takže počkat, ne, tohle to nechci vyrabovat. Já chci dopravní prostředek, kruci, tadyhle. Tak, vezmeme si dvojkovou úroveň, tady tohleto auto. Tak, a jdeme na věc. Ale jenom munice, bla, bla, bla. Tak, jak to vypadá? Jo, budeme to muset obět, kruci, to se mi snad vyplatí. Je někde tadyhle, nebo ne? Neříkej, že to budu muset celý objíždět, počkat. Já to zkusím vzít nějakou zkratkou tadyhle. No, doufám, že bude fungovat. Tak jo, myslím si, že tohle to bude o dost kratší. Tahle ta cesta. I tak, pravděpodobně nám už teďka stačí ten líh, ale pro jistotu uděláme ještě tadyhle ten jeden, za ten tolik nedostaneme tuším, ale jelikož to bude jedničková úroveň, ale uvidíme. Tak, vezmeme to tadyhle. Let's go. Tak, kruci, tohle bylo těsný. Takovýhle manévry, tadyhle v řízení. No, věda. Už
tam skoro budem. Tak jo, tohle už tak těsný nebylo, tohle už byl přímej střed. Tak, vyda. Tak, sorry, omlouvám se za menší střih, můžeme pokračovat. Jinak, jak říkám, pokud by můj hlas zněl tak utlumeně nebo trošičku jinak, tak je to tím, že mám extrémní rýmu teďka a v některých chvílích se mi moc dobře úplně nemluví, abych pravdu řekl. Takže tak, kruci. Nedobíjel jsem si tu munici. Nejsem si jistý, ale zajímavý. Tak jo, jeden z nich je dole. Tadyhle nic. Tak vezmeme odstřelovačku. A jdeme vyřídit ten zbytek. Tak jo, tohle to někdo viděl? Ne, tamhle střílí asi po někom. Kruci! Dobrý, ještě že je tady tahle ta... tak nevšímavá a nikdo se ničeho nevšim. Tak, alarm zneškodněn. No, teďka budete mít pravděpodobně trochu problémy. Tak, jsou tady teda i level 2 týpci, ale je to asi proto, aby to byla alespoň trošku nějaká výzva. Tak. Vypáčit zámek. No jinak, což mi připomíná, my si budeme muset odemknout ještě tu likvidaci expertní. Na což nemáme ještě úplně dostatek těch kruci. Těch skill pointů. No, to se dá dělat, no. Takže budeme muset ještě nějaký získat. Hned se potom podívám do výzev, abychom to mohli... abychom se na to mohli rovnou zaměřit. Tak jo, ty sráči, sakra, já jsem chtěl skočit na to lano. No, tohle to zrovna nebyla úplně střela, kterou jsem chtěl. Tenhle ten alarm už byl dávno vypnutý. K tomuhle si chodit vážně nemusel. Tak, dobře. No, tím pádem jdeme do výzev. Jdeme do těch výzev. A... potřebujeme... tohle jsou dokončené výzvy. Počkat, potřebujeme nahoru. Ještě tohleto. Tohleto splnit a máme to potom jistý. Tak jo, amatér s odstřelovačkou. Tady potřebujeme 5 zabití. Hele, vezmeme si... prostě zlikvidujeme pár týpků tadyhle tím. Já si ještě zajdu dobít tu munici a všechno. Takže doplnit munici, jasný. A zabijeme někoho pomocí týhletý trubky a měli bychom to mít, takže tak. No a teďka už teda zbývá jenom tohleto vyrabovat. Zůstaneme poblíž. Zabijeme pár týpků tady touhletou trubkou a měli bychom to mít. Tak. Obtížnost 3. Tak, to je jeden. Já se tady začnu zatím vybírat ty věci. Tak jo, jen se mi ukažte. Sakra, potřebuju, aby ke mně přišli. Tak, tohle to se nepočítalo jako nepřítel. Tak jo, počítá se mi to alespoň teďka, že jo? Počkat výzvy. Jo, vypadá to, že jo. Tak ten jeden... psi se asi nepočítaj.
Psi asi ne. Ale tak já budu muset sejmout ještě nějaký z těhletěch. Tak počkat, první tady vystřílíme. Aby jich tady nebylo tak moc. Tak tohle je ideální příležitost. Vyda. Takovýhle klepnutí jenom a máme to vyřešený. Skvělý. Tak, let's go. Tak, tohle ty mě přestáváš bavit, kámo. Ještě takhle nemůžu trefit. No, dívej se na tvýho kámoše, ten šel sejmout o hodně líp. Tak, hodně jednodušeji, sakra. No, vydá, že by někdo přijížděl. Nejsem si jistý, jo, tadyhle je helikoptéra, aha. A ještě tady tenhle ten sráč, no tak. Sakra, ten odletěl. No vida. Zase to nevypadalo, nebylo tak složitý nakonec, jak to vypadalo, takhle jsem to chtěl říct. Dobrý, tohle to přebijeme. Jen tak pro jistotu. Tak, Yoshi. Tohle to je dost nepříjemná mrcha, kdo ji chce otestovat? Sakra, vždycky takovej... Taková sprcha tří kulek. Či dvou. Počkat, kolik to střílí? Sakra, nevím. Asi dvou kulek. No vida. A tohle by tím pádem mělo být hotový. Let's go. Let's go, tohle to máme. Další líh k dobru, takže potom můžeme ještě něco upgradeovat z vybavení našeho... naší základny, takže jdeme asi rovnou tam, že jo? Jdeme si to odemknout. Tak, let's go. A já jsem si potom chtěl teda v talentech investovat do téhletý expertní likvidace. Takže tohle by bylo. No, dobře, dobře, jdeme do tady toho ponku, jdeme ho vylepšit na maximální úroveň. Let's go, tohle to by bylo a teďka se jdeme podívat na ten zázrak, co se nám tady otevřel. Elitní zbraně. No nádhera, kruci. Tak jo, tohle to nám, sakra, já nemám ty kolečka, já nemám dostatek těch koleček na výrobu. No ještě, že některé věci to nepotřebujou. Tak jo, vezmu si asi tohle. Vezmu si dvouhlavňovku. A granátomet. Sakra, ale na tohle mi nevíde. Na tohle všechno mi nevíde. Takže jo, začneme tím granátometem, ten bych fakt chtěl. Takže počkat, vezmeme tenhle. Hodíme se ho místo odstřelovačky. Tak. Tady tohleto. Na to nám nezbyl úplně materiál, ale do tohohle bych chtěl taky investovat. Jak to vypadá s tou taky nic a tady tohle taky nic, kruci. No, tohle to stojí vážně docela dost. Stojí to vážně docela dost, já nevím jestli... To asi nikde to, že jo, no tohle to asi nic. No, alespoň máme teda ten granátomet. Což je super, ale... Ještě budeme muset nějaký ten titan nazbírat a takovýhle věci. No,
Tak jo. Tím pádem můžeme jít rovnou na nějakou další misi asi. A tou bych chtěl... Nebyla tady nějaká vedlejší? Tadyhle byla nějaká vedlejší, ale... Jak si zmizela, kruci? No tak jo, tím pádem půjdeme asi... Já nevím, nazbírat nějaký ten materiál či něco? Tak, počkat, rychlý cestování. No, alespoň se nebudeme nudit, budeme muset sbírat nějaký matroš na... Na ty zbraně, no. Takže... Půjdeme udělat tohle. Půjdeme udělat tohle s tím, že... Bych chtěl potom ještě možná, nevím, jestli na hlavní misi? Jednu bychom mohli stihnout, nebo ne? Nebo ne, necháme to takhle, příště půjdeme na hlavní misi. V příští části. Tadyhle se budeme věnovat ještě těm vedlejšákům, tadyhle by mohl být nějaký titan a tak dále, v nějakým tom trezoru či něco. Jestli tam teda bude někde. Uvidíme. Tak, zdravíčko. Tak, sakra ne. Wow, ty jsi měl vážně štěstí teďka. Tak, co je tadyhle? Jo, tadyhle hnedka nějaký outpost. No dobře, budeme muset jít někde tamhle. Tak, fajn, sakra, tolik toho materiálu, co ty zbraně stojí, to je vážně neskutečný. Možná na expedicích bychom mohli nazbírat nějaký ten materiál, že jo? To je docela dobrý nápad, kruci, vyrazit na nějakou expedici ještě. Tam by toho materiálu mohlo být docela dost. Takže já udělám tady tuhletu skrýž. Tak, kruci. Tak, sorry. Tak, konečně poslední den, blablabla. Tak, fajn, získejte klíč. Tak, klíč je tadyhle. No a teďka ještě najít úkryt. Teďka ještě najít úkryt, který... Nevím, jako kde přesně má být, ha? Tak, počkat, že by ten úkryt byl někde... No tak ten úkryt teda nechápu, kde by se měl nacházet. Jo, takhle, takže to nejspíš bude někde prostě tadyhle po té řece. Tak, tadyhle nějaký ten. Můžeme se podívat zde, ale tadyhle bylo, tadyhle jsme byli s tím Nikem, že jo, tadyhle bylo to letadlo, takže tady hádám, že to nebude. Tady je to prázdný. Tadyhle je to prázdný, takže to bude muset být ještě o kus dál. Tadyhle je další vlajka. Že by to bylo tamhle nahoře? Ne, tohle to bude ještě dál po téhle řece. Tadyhle je další. Tadyhle je další vlajka. Sakra, kde to může být, kruci? Jo, tadyhle je nějaká jeskyně, počkat. A nebo to bude ještě dál. A nebo to bude ještě dál a tady tahle ta jeskyně v téhle možná nic nebude. Nebo bude? Jo, bude. Tak přece jenom tadyhle to bylo. Tak, skvělý.
Tohle bychom teda měli. No, let's go. Takže... tohle to máme. A ještě můžeme jít rovnou tady asi na tu druhou skrýž a expedici. Na tu mrkneme v příští epizodce, takže... takže tak. No a ještě teda vezmeme tu jednu skrýž. Jednu skrýž, která je hnedka tady. Tak jo, já už skoro nemám munici. Tak, počkat. Nádhera. Tak jo, tihle ti po mně zase začnou pálit, skvělý. Tohle to jsem zrovna, o tohle to jsem zrovna nestál. Hořící duše. Tak jo, kde dojáme zbývající těla. Tak jo, let's go. Takže to je jedno. Tak, teďka je všechny jenom najít. Tak, skvělý, druhý. Já se ještě zajdu pro tyhle ty věci. Tak, tohle to bude mise, kruci. Tak, věda, kdo to přišel. Ještě nějací kámoši. Tak jo, hele, tohle to asi nebude. Tohle to asi nepůjde, co? Když tady vezmu tady tohle týpka. Ale můžeme to zkusit, ale... myslím si, že ty těla jsou asi určený. No jasný, tohle to fungovat nebude. Takže budeme muset najít ty pravý. No, tak fajn. Ještě teda, ještě dva. Ještě dvě těla. Dvě těla, který teda zatím úplně nevím, kde se nacházej. Tak, někde tadyhle jedno. Tak, tady. No a potom ještě poslední, kruci. To poslední bude zase složitý najít. No, to bude zase něco. Tak, skvělý, kde teďka? Kde se může nacházet to poslední, ha? Jo, tadyhle je. Tak. Spadlo tam, nebo? Ne, tadyhle je. Kruci. Hnusný sviňáci. Tak. No, tak to je skvělý. Ještě tenhle ten... sakra. Kolik jich tady je, kruci? Tak, dobrý, hele, musíme to tam hodit. Proč to nejde odhodit, kruci? To máme jako tadyhle. Ne, prostě ho hodím jenom tady. Tak, fajn. Konečně je to tam. Tak jo, získejte obsah z kříže. Jdu na to. Dobrá. Tak, skvělý, tohle to máme.
A tím pádem máme tak nějak hotovo. Dobře. Tak jo, pro dnešní epizodku už to bude tak všechno. Takže jestli se vám tady tahle ta část líbila, budu rád, když dáte like. Popřípadě zanecháte na mém kanále odběr. No a pro tuhle tu část už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute.